Jaké vlastně máte první dojmy z premiéry, z muzikálu? No tak diváci byli skvělí, ani jsme nečekali, že bude tolik aplauzu po každém čísle. A když jsem pak viděla, že já to nevěděla, že je tady Zdeněk, a někdo na konci říkal, tam sedí Zdeněk, ve třetí řadě sedí Zdeněk, a on opravdu přišel. No tak pak jsme hráli už jenom pro něj. Je, ty jsi hodná, Jarunko, je, to je radost. Jak se vám to líbilo? Moc, naprosto spokojený. Opravdu tleskám a klaním se jim, protože udělali obrovský kus práce, která se bude líbit a bude mít svoje diváky. Já jsem se zeptat, vlastně vy teďka hrajete roli Kelišový. Jak moc vlastně to nějak jako pro vás znamená, že jste ji vlastně znala osobně, tak jestli jste vůbec... Já jsem se s ní moc nepotkala v tom první životě, já jsem s Keliškou neznala se, ale mrzí mě to, jak bych se... Taky chodili na ty borůvkový... No to jo, na kola, ona navařila, to jo, na borůvkový koláče. Ale, no tak musím ji naštudovat ještě, musím si ty filmy prohlídnout a seš hodnej, děkuju. Tuž já jsem srdcem tak Evík spíš, ale nemají tady Kelišku žádnou asi, no. I když jsem doporučovala několik hereček, i ze Slovenska jednu vynikající herečku, ale pak pořád mě udindali, že já teda. Tak čekám na Zdeněčkovi připomínky, co řeknou samozřejmě. A dávala jste představitelkám Evíka nějaký rady? Ne, spíš jsem viděla, jak jsou roztomilí, jedna je lepší než druhá a moc hezky tancujou, zpívají a mají to krásný. No, i s předsedou ty dialogy tam a s živočichářem. Musím taky říct Jirkovi Lábusovi, aby přišel, tak snad se mu to bude líbit. No jo, vlastně. Kdo mě hraje? Říkám, Jirko, moc šikovný, dva kluci.